jednoduché konstrukce pomocí kružítka, cvičení dvě, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Narýsujte dvě libovolné úsečky AB a, a CD. Porovnejte jejich délky pomocí kružítka. O opravdu jednoduchý náčrtek, který bychom možná ani dělat nemuseli, ale pro jistotu. Máme tedy narýsovat úsečku AB a ještě úsečku CD a mám rozhodnout za pomocí kružítka, která z nich je delší nebo kratší. U těchto dvou opravdu nevím, která je kratší nebo delší, takže kružítko pomůže. Takže konstrukce. Tak, ty dvě úsečky. Úsečka AB a odstranil jsem pravítko, abych opravdu nevěděl, kolik měří. A ještě úsečka CD. Tak, takhle. A také jsem odstranil pravítko, abych nevěděl, kolik měří. Mám je porovnat. Porovnat za pomocí kružítka. Kružítko vezmu zapíchnu do bodu A, do jednoho krajního bodu a do kružítka vezmu délku úsečky AB. Tak, je to? Výborně. Ještě, nemůžu se trefit. Teď přenesu, zapíchnu do bodu C a narýsuji část kružnice tak, abych protnul úsečku CD. Vznikl mi bod E. No a kde nám leží bod E? Bod E nám leží uvnitř úsečky CD. To znamená, že délka úsečky AB je menší než délka úsečky. CD. Mohu říci, že úsečka AB je kratší než úsečka CD. Kdyby ležel ten bod E zde, bylo by to schodné. Kdyby ležel tady zatím, byla by úsečka AB delší než úsečka CD. Tak, zkuste to udělat jako já, abyste nevěděli, kolik vaše úsečky měří, aby to bylo pro vás opravdu objevné.